Tohle je od Coltrane. Změním si totožnost, dokud nezjistím, co se to tu děje. A především, jak mě tady Coltrane vůbec našel? Harry bude vaše spojka. Jmenuji se Lupino, Johnny Lupino. Máte snad nějaké potíže? Karle! Maro! A jak moc? Natolik, aby se dozvěděl, co o tom ví. Neobtěžujte tu dámu, ano. Dámu, vždyť je to děvka. No tak krásko. Poslušte, raději už běž. Co? No tohle. Lupino, máte padáka. Měla bych pro vás práci. Jestli ale budu chtít. Ještě nevíte, o co jde. Tak dobře, díky. Najali Johnnyho Lupina. Doufám, že víte, co děláte, Coltrane. Prostě ho najali na práci. Nova uvádí Dempsey a Makepeaceová. V hlavních rolích v českém znění Pavel Vondra, Martina Hudečková, Valérie Zavadská a Alois Švehlík. Přihořívá, druhá část. Teď. Papíry. A jeď. Vteřin. Je to pomalý. Co s váma, chlapi? Řekl bych, že to bylo dobrý. Máme na to 30 vteřin, jinak je po nás. Možná by nám to šlo líp, kdybychom věděli, na co půjdeme. Dozvíte se to, až přijde čas. Tak jo, další pokus. Tak co to je? Připravte se! Tak pozor, tohle už mi nedělejte. Už mě nebaví nechat se sebou zametat. Jen klid, Lupino. Na tohle teď není čas. Až si ho uděláte, dejte mi vědět. Takže Lupino, tímhle vyhodíš auto do vzduchu. Je tam 5vteřinový zpoždění. Dej ještě nálož pod kapotu. Maro. Vypadáte dobře, Keregu. Zdá se, že mi zdejší klima prospívá. Co jste mi přišel říct? Včera přijel náklad do země. Takže je v Londýně. Tím si svou krásnou hlavu nelamte. Já a můj kolega víme, co dělat. A co vy tu děláte? Přišla jsem za vámi. Proč? Protože jste se mi už týden neozval. No a co? Nevěříte mi? Měla jsem o vás starost. Jo, starost? Ano. A kvůli tomu riskujete mi odhalení? Já přece nic neriskuju. Ale jo, riskujete. Kdybyste se mi ohlásil, nemusela bych sem chodit. Dovolte mi otázku, madam.
Co by se asi stalo, kdyby sem teď přišla Mara? Myslela by, že jsem děvka. A to by jí bylo jedno. To snad není možný. Myslíte, že by jí to nevadilo, že si tu užívám s děvkou? Jestli se jí líbím, nebo jestli mě dokonce miluje a přišla by sem a našla mě tu s váma, co myslíte, že by udělala? Že by mě jenom tak plácla přes ruku? Ona vás nemiluje, nebo jo? Jak to mám, kruci, vědět? To je absurdní. To celý jste si vymyslela vy, byl to váš nápad. Ale nemusíte s ní mít milostný pletky. Kdo říká, že s ní má milostný pletky? Jestli ona ke mně něco cítí, tak já k ní ne. Páni, a teď odsud koukejte rychle zmizet! Dobře, jdem si, ale nezapomeňte, proč jste se chtěl skrývat. Harry? Našla zde Dempseyho? Jo. Jak se má? Jak se má? Divně. Choval se moc divně. To není nic novýho. Jo. Dostali jsme potvrzení pravé totožnosti té Mary od italské policie. Mara Giardinová. Žena Rafaela Giardina. Jo. Z klanu, co soudí na Sicílii. Největší začlenění mafie za 20 let. Zabavili jim veškeré mění. Kdo se jim bude starat o obchody? Mara? Italská policie chce, abychom si do toho nepletli. Podali žádost. To musí vědět Spikings. Není tu. Je na konferenci u ministra vnitra. Až se vrátí, řekni mu, ať mi zavolá do auta. Kam jdeš? Pro Dempseyho. Jak se daří Rafaelovi? Snáší to dobře. Má nejlepší právníky. Všichni doma teď spoléhají na vás. A já je rozhodně nehodlám zklamat. Moji kolegové si vašeho manžela velice váží. A mě? Maro, vím, že to zvládnete, ale partneři mají obavy. Protože jsem žena? Protože ještě nedostali své peníze. Dostanou je. Do 3 dnů. Jinak zboží odvezeme jinam. Klidně do 2. Krucina, nevidíte, že jsem měl přednost? To tedy vážně nevidím. A proč jste nezastavil? Podívejte, co jste mi provedla s autem, ženská pitomá. O co se to snažíte? Chcete mě prozradit? Odvést vás zpátky. Tak co? Jo, jenom si musím zajít do hotelu pro věci a zaplatit. Naschle v kanclu. Pětka volá základnu. Karle, Turci mají připravené zboží. Pořád jsme pomalí. Provedeme to pozítří. Musíme sundat ještě 10 vteřin. Sundáte je tam. Maro. Mlč už, Karle. Provedeme tu akci zkrátka pozítří. Máš námitky? Právě odbočil do Mary Street. Ale
Ahoj, šéfe. No, zdarek. Jaký je heslo? Heslo? No, jasně, heslo. Správně? Jo. Prosím. Zdravíčko, tak jak to jde? Hm? Už jsem tady. V celý svý kráse připravený v plný zbroji. Nech si to na potom, Lupino. Ale no tak. Co je vám, no? Už víte, kdy a kam jedem? To je jediný mě zajímá, tak víte to, no tak. Lupino, volá vás Mara. Už tam letím. Mockrát děkuju, kluci. Mrkněte se na karburátor. Co ty tu děláš? No, to bych se měla zeptat spíš já tebe. No, já jsem poradce pro bezpečnost. Aha. Víš, že Blossom mi o tobě pořád vypráví? Vážně? Páni to umí pít. Řekni mi, Buči, jak se odtud dostanu. Dva strážníci tady a dva tady. Správně. Dobrý. Fakt dobrý. Johnny? Co je? Koukni, kdo tu je. Ahoj. Čípek seš, kočičko? Našel jsem mi tady na dvoře. Kdo jste? Oh, dobrý den, jsem Harriet Taylorová. Jsem průvodkyně z agentury Hvězda. Možná ji znáte. Není to sice velká firma, vlastně je malinká. A co tady děláte? Hledám kryty na kola. Chromový. Pro přítele. Tedy pro jeho auto. Odveďte ji odtud. Nevěděla jsem, že je to soukromý pozemek. Zabít. Počkejte. Momentík. Neznáme se, zlato. No tak. Johnny Lupina si jistě pamatujete. Z toho špinavého baru. Řeknete jí to vy, nebo to mám udělat za vás? Nemám tušení, o čem to mluvíte. Je to Polda. Je od tajných. Před pár měsíci zatýkala Soho dealery. Taková hloupost. On lže. Zavřete ji do sklepa. Oddělat blbou průvodkyni z cestovky, to je v pohodě. Tu nikdo hledat nebude. Ale Poldu ne. To ne. Do toho já nejdu. A ostatním se to taky nebude líbit. Má pravdu. Až ji najdou, Poldové to tu obšancujou a zatknou nás všechny. Zabíjet Poldy se nevyplácí. Dobře. Počkáme do zítřka, ale dejte jí něco na spaní, ať nám tu moc nepřekáží. Zařídím to. Konrádovi se odstěhovali z hotelu. Nikdo je neviděl odcházet. Odhlásili se telefonem. Šéfe, Harry se nám neozvala. Měla dávno volat. Přestává se mi to líbit, Česi. Mně taky. Vypijte to. No tak vypijte to. Pijte.
Co se stalo? Museli jsme ti dát něco na spaní, zlato. Lupino, co se spolu domluvit? A tady s přítelem. Já se s Poldama nedomlouvám. Vsadím se, že ani nevíte, pro koho pracujete. Pro jednu drsnou ženskou, no a co? To je pro tu ženu slabý výraz. Je manželkou Rafaela Giardina. Sicilianská mafie. No a co? Poslyšte, když teď budete oba dva spolupracovat, slibuji, že se za vás u soudu přimluvím. Andy! Johnny! Pracuju pro ženskou, domlouvám se s ženskou. Copak ženský převzali vládu na téhle planetě? Kde kruci vězíte? Pojď už, Johnny. Jo, hned jsem tam. Co to provádíte? Snažím se nám oběma zachránit život, anděli. Co tu děláš tak dlouho? Chtěl jsem jí skřípnout. Dozvěděl ses něco? Ne. Kolik myslíš, že toho o nás ví? Neví nic. Chtěla si prověřit nějaký informace. Vážně věříš, že by ti řekla pravdu? Snažil jsem se být milej, zahrát jí na city. Naložím s ní podle svého. Ty se běž připravit. Odstěhoval jsem. Vypadá to tak. Debsy? Lupino. Jiná totožnost. Jiný záliby. Znáš Lupína? My tu v Anglii hrajeme takovou hru. Jakou hru? Na policajty a lupiče. Už jsme ji s Lupinem hráli. Nedělej chytrou. Tohle není moc chytrý. Jak se sem dostala? Sledovala jsem ho. Sledovala si Lupína? Proč? Jezdil si po městě v Nobel autě, které si zjevně nemůže dovolit. Zaujalo mě to. Nelži mi. Dobře víš, kdo jsem. Řekni, co ještě víš. Že vyděláváte peníze prodejem drog dětem v ulicích New Yorku. Jen dodáváme zboží. Obyčejný obchod. Říkejte si tomu, jak chcete. Jste dealerka. Já jsem obchodnice. Já to ale vidím trochu jinak. A jak pak? Vidím přitažlivou, sofistikovanou ženu, zcestovalou, žijící v luxusu a s tučným kontem. Kromě toho ale také vidím tisíce zničených životů a mrtvé děti, které za všechen ten luxus platí. Copak neunesete pravdu? Thank you.
Doma nebyla. Jo, přepínám. Údajně dnes něco chystají, pane. A co přesně? Bezpečnostní sklad. Který? Jeden z 50. Může být kdekoliv okruhu Stamil. Ale není to potvrzené, šéfe. Nic víc o té akci nevíme? Ne, šéfe. Nezbývá, než je pohlídat všechny. Pomůže nám vrtulník. Jistě, šéfe. Za 5 minut jsme tam. Ne, ještě ne. Ano. Dobře. Akci. Rychle, dělejte. Ani hnout. Zahojte to. Je to policistka. Z SI-10 ze Scotland Yardu. Lupino taky. Přijel z New Yorku v rámci výměnného programu, jmenuje se Dempsey. Chlap u brány patří k ním, ale není polda. Musím hned zavolat Karlovi a celou akci zrušit. To nebude nutné. Vždyť padnou policajtům přímo do rukou. Žádní další policisté tam nejsou, jen tihle dva. Vím to od jejich výzvědné služby. Mám je tedy nechat provést akci? Beze změn. Ale vždyť je tam Lupino, co když všechno zkazí? Udělá přesně to, co po něm budeme chtít. Proč? Protože máme ji. Vychází to líp, než jsem čekal. Co kdybychom se ho rovnou zbavili? Nejdřív se musí zkompromitovat. Projeli jsme Walton Road. Ještě míli a jsme tam. Johnny? Chce tě Mara? Mně, jo. Ahoj, šéfko. Johnny? Někdo by s tebou rád mluvil. Se mnou. Jdem si. Coltrane. Vzpomínáte si na mě?
Střílej, Eddie, střílej! Jo, vzpomínám si na vás. Dobře, poslouchejte. Vjedete s tou dodávkou dovnitř a vyjedete s ní ven na domluveném místě i necháte vybouchnout. Přesně podle plánu. Malé zaváhání a vaše kolegyně zemře, je to jasné? Jo, úplně. Jste tu brzy. Dneska nebyli zácmi. Ještě moment. Georgi? Jsou to správný papíry? Co zase děje? Zapni náhradní zdroje. Běžte, rychle! Vysokozdvižný vozík. Sedmička volá základnu. Už něco víte? Slyším tě, sedmičko. V South Lambethu vypadla elektřina. Jsou tam tři bezpečnostní sklady a několik bank. Právě je prověřujeme. Ještě kousek, Niku. Dobrý! Dobrý! Jen pojeď, ještě! Znič tu dodávku. Jistě, pane. Miky, slyšíš, můžeš jet. Minuta 15 vteřin. Tak jo, ještě jednu arku.
sebou, chlapi, rychle! Dobře, dobře, ještě kousek. Fajn, jeď, víš, co máš dělat. Dej ty dodávce zabrat, ať se mají policajti v čem šťourat. Udělám z ní úžasný táborák. Hotovo! Základna volá sedmičku. Potvrzujeme přepadení v bezpečnostním skladu v Lembetu. Policie staví zátarasy, jede tam i Spikings, přepínám. Rozumím, základnu. Končím. Operační centrála základně, blížím se ke skladu směrem od Wellington Road. Vyžádal jsem si místní posily. Buďte napřímo. Spikings SI-10. Jsou pryč jen několik minut. Daleko nám neujedou. Máme vyzkoušený systém, pane. Všechny tyto cesty už jsou odříznuty. Ano, rozumím, sedmičko. Myslíš, že zahlídli tu dodávku? Černý Ford Transit, poznávací značka VBY725X. To jsou oni, pane. Devítka, jsme ve skladu. Svědek potvrdil poznávací značku. Rozumím, devítka. Co? Tohle. Pozor, všem jednotka. Dobře, sejdeme se v domě. Je mrtvý. Uhořel v té dodávce. Odstraňte toho chlapa. A co ta holka? Je to Polda. Musí to vypadat jako nehoda. Hoďte se sebou. Střílej, Niku! Střílej!
Hej, hyť to holku! Zatím to vypadá, že v té dodávce nebylo žádné tělo. Podle popisu ji řídil Dempsey, pane. Vyhlaste pátrání po bežovým Oldsmobilu. Kabriolet, rok výroby 75. Přepínám. Na policejní stanici. Nic nezkoušejte, nebo budu střílet. Buči? Buči, co se stalo? Tak co se stalo? Ty prchanti. Zabili jí. Koho? Koho? Gal. Zastřelili jí na dvoře. A nešlo to. Proč? Proč jsi mi to neřekl, Johnny? Nehybej se. Zavolám sanitku. Tady Dempsey. Potřebuju sanitku okamžitě. Došlo tu k přestřelce. Na Edově vrakovišti v Lambeth Green. Johnny. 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 Proč jsi mi neřekl, že jsi Polda? Je to tu nádherné. Připomíná mi to domov. Oh, já zbožňuju anglický venkov. Je kouzelný. Mm-hmm. Oh. Tady, prosím. Šampaňské. Díky. Na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Na nás. Bude mi potěšením pracovat s vámi i nadále, madam. Samozřejmě, budu-li poctěn vaší přízní. O zlato se už musíte postarat sám, Kerrigu.
Takové starosti mám rád. A jak se domluvíme dál? Mohu vám dodat tolik heroinu, kolik budete chtít. To bude vražda, Dempsey. Kdo je Dempsey? Dobrý nápad, ale to vám neprojde. Tu holku jste zabíjet nemuseli. Tak dělej, určitě na to nemáš. Nestojí. Mám vás ráda, Dempsey. Ale přísahám, že jestli vystřelíte, tak vás zabiju. Vy jste Joeyho nezabil. Vy jste ho nezabil, to byl Coltrane. Bože, jak rád vás vidím.
Nevíte, co je s Bučem? Uzdravím se. Kulka nezasáhla nic důležitého. Díky. Teď už mu nic nebrání, aby se vrátil do státu. Tím bych si nebyl tak jistý. Řekla jste, že mě máte ráda. Řekla jsem, že vás zabiju. Ne, já jsem docela jasně slyšel, jak jste řekla, že mě máte ráda, Mikbisová. Musela jsem vás nějak zastavit. Dobralo to. Pamatuj si, že pocházím z velké rodiny a že máme hodně přátel. Fajn. Každou středu jsou povolený návštěvy. A tebe mohou navštívit kdykoliv. Dobře. Aspoň nebudu muset hledat. S Bohem, Johnny. Budeš potřebovat hodně štěstí. Já už svý našel. Má blond vlasy, modrý oči a velikost 38. A má mě ráda. Dále v českém znění. Jakub Sajc, Jiří Dvořák, Petr Křiváček, Jiří Ptáčník, Zdeněk Podhůrský, Filip Švarc, Vladimír Kudla, Marek Libert, Miloslav Nejzlík, Zbyšek Pantůček, Martin Stránský, Ladislav Županič, Antonín Molčík. Překlad Lenka Pelcová, zvuk Martin Václavík, produkce Jaromír Šindelář, dialogy a režie českého znění Jiří Kvasnička. Českou verzi pořadu pro CET21 společnost s ručením omezeným v roce 2002 vyrobila Česká produkční 2000 AS.